Čus, já jsem Živrinka a dneska to je další videjko z Venmaky Craftu zpátky. Čus. A jinak teďko mu tady Maky teďko přede mnou chvilku dojila. Dojila jsem ti krávy. Jo, dojila jste ji přede mnou. Podojila jsem ti vemínka. Dobře. Nebudu to řešit, co jsem teďko tady právě slyšel. Nicméně dneska lidi, vítáme vás u dalšího dílu. Budeme dneska stavět blacksmith, což je v podstatě tady, budeme dodávat asi podle mě sem, protože mám tady takovýhle krásný místečko. Blacksmithu si prý budeme moci prý koupit nějaký ty, nějaký, podle buď zbraně si myslím, nebo si nebude to kovárna jednoduše. No. Takže jsem docela dost na to zvědavý a lidi, jak si můžete všimnout, máme tady méně čestek a hlavně chybějí nám tady postele. Čím to asi bude? Je to tím, že jsme si tady konečně teda přidali nějaký ty věci do našeho baráku a já bych poprosil Maky, aby nás zase znova provedla. Hned. No tak než to Maky teda udělá, tak budu... Budeme moc tak rádi. Už můžem. Ne, budeme moc rádi, když dáte like, když hoďte like, prosím vás díky, jo, a když teď pojel jsem se like, bude to paráda, jde Maky, už do toho šít. Takže samozřejmě už mi vyrostla moje zahrádka, že jo, okolo baráčku. Ano. Jsem na ní pyšná. Ale už to roste i nahoře. No super. Moje rychlá zahrada hub, čestky, které vlastně k ničemu nejsou. Jdeme směrem dolů, protože máme tady krásnou místnost. Takový sklad jsme si udělali. Jo. Díky bohu. Ještě to teda nemáme všechno přendaný, můžete si všimnout, tady máme takhle jako dřevo a takhle. Prvních pět máme udělaných, ale musím říct, že se mi to líbí. Jo, a právě jsme si taky udělali, bo já jsem udělal, diamondový pickaxe, vrátili jsme se tam dolů a máme tady krásně ten obsidian, takže... Jo, už to máme hezky připravené. Jo, přesně tak, krásně jsme se tady nakopali. Ano, ano. A takže příští díle... Vidíme tady samozřejmě i pod vodou. Jo, že v příštím díle bychom už konečně mohli třeba do nédru, uvidíme. To bychom mohli. Jo. A tady máme krásný ten výhled, to jsme právě už udělali taky. Ano, ano, ano. Krása. Ano, na rybičky můžeme krásně koukat. Jdem se podívat samozřejmě ještě nahoru. Ano, jo, tam jsem měl takový menší problém. Nebo spíše takhle. Vybouchl mi tady creeper. Tady, úplně přesně tady. Ano, takže jsem tady měl úplně všechno zboření, takže a máme tady samozřejmě postel už. Jo, a my jsme tady měli takový menší problém, že jste tady spawnovali právě nějaký zvířata. Tady nahoře. Mobky, tady právě nahoře, takže jsme to tam museli taky voto osvětlit, mu Maky to osvětlila. Voto. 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 Takže jo, byla to vážně teďko práce, vážně makačka dobrých, podle mě 20-30 minut jsme tady na tom dělali, minimálně, vůbec ani nevím, no, jak dlouho jsme teda to dělali. No a jo, teďko se mu teda jdeme vrhnout na to, že si tady teda postavíme blacksmith, já už doufám, že on má teďko otevřený, protože už je 11 hodin, jo, on má od 9, že jo? Mohl by si, já zatím zaleju. Jo, takže shop, blacksmith, potřebujeme 16 dřeva a 160 kamene, takže já si ten kámen musím sebrat, jo, my jsme ho přendali, takže já si ho rovnou musím sebrat a nevím, jestli ho mám vypečený. A chci říct takovou zprávu, no. Marketka bude bohatá. Ne. Jo. Ty si nějak srandu, že jsi mi to tam všechno vyčhorovala. Jo. Boha můj. Hele, 160 kamene, Maky, kamen všechen teda koukám nemám. Dole. No, já vím, ale že kamen všechen teda nemáme. Jak to? Já koukám, že potom budeme muset dát někam ty orečka, tak já to zatím si tím dám sem. A byl dole? No jsem dole, no. Jaha. A je to druhá čestka. Já vím. Tam je málo? Já vím, máme, no tak málo. Tak si tam vem klasický kabl a vypeč ho. No, právě jdu na to. No, aspoň že tě to napadlo, šikulka. Neboj se. Tady jsme právě dali docela i dost těch fudencek, aby právě se tady mohl v tom krásně péct, aby jsme tady měli víc právě těch možností, kde můžeme péct a podobně. Takže to takhle teďko tady necháme vypéct chvilku, ještě polovinu si vem a dej to takhle ještě sem, díky. Takže teďko jenom tady takhle necháme. Potřebuju teda 16 dřeva. 16, viď, že jo? Že jsem říkal 16. Já myslím, že jo, nevím, jdu se tě podívat. Dobře, no vezmu 35, takže to asi jedno. 16, ano. Jo. A 60, 160 je kolik? To jsou 300ky? 300ky, 300ky to jsou, jo. A nevím, kde jsem sebral Blaze Powder. 300ky? Jo. No, 160, Maky teďko počítal. Tak, ok, tohle si seberem, nabereme hezky ten kámen, tady všechno. Jo, postaral se o krávy. O krávy myslím, že jo, vlastně, že jo? Jo, hned na začátku i o slepice, i o... My máme jenom dvě slepice. Tři. Jsou tady jenom dvě. Má ti zdrhla jedna, jo? Mně? No. Ne, jsou tady jenom dvě, ale tam má jedna. No a fakt zdrhla? Co? Pojď sem. Jak si ji Maky teďko vzala?
Co to je, oni nám zdrhají slepice, ty kráso. Já jsem zrovna před chviličkou nakoupil krmení právě pro ně, čušte na to. Jsem jim to tady nakoupil, máme ho 12, já jsem si myslel, že jsme ho měli víc, ty kráso. Okay, máme už málo, už to asi všechno sežerali. A budu muset koupit jídlo pro ty, pro naše zvířátka, už máme taky málo. Počkej, on má ještě otevřít, no, tak já ještě nakoupím u něj. Shop! Treat, anebo cow treat, ne, fodér potřebujeme, jasně. Já mám 15 000, kolik máš maky? 7 000 jenom. A tak, doháníš mě aspoň. Tak, ale ty furt něco prodáváš, víš, takže to dost nefér. Já vím, ale tak, já obchoduju furt, víš co? Ne, ty mi jenom všechno bereš. Ne, ne. A nepodělíš se. Ne, ne. Jo, jo. Není to pravda. Ale je. No, no. Já ti to dosvědčím a všichni diváci určitě taky. Ne, ne. Protože se lakomej. Ne, ne. Boha. Ok, 64 plus 64. Maky, počítej. 128. Plus 48. Plus 48, 128, 168. Kolik jsi to říkal? 48. Ty vole, teďka jsem to zapomněla. A už je to tady. Počkej, 128, 168. Já si stradu, já si myslím, že na 100% už to máme. 172. No tak, už je to pohoda. Tak já jdu koupit blacksmith a mám takový dojem, že možná lidi buď v tom blacksmithu, říkal jsem to už v tom minulém díle u Maky, který však by vy máte nahoře v kartě nebo v dole v popisu videjka, ano. Tak jsem říkal, jo, on má do 3, neříkám, že má do 3, ne, 17.30, takže ještě můžu kupovat, dobře. Mám menší dotaz, kam to dáme? Sem? Tady. Počkej. Vejde se to. Počkej, pravým tlačítkem, zkusím to sem dát. Sem jako? No, hele, se to vejde úplně pohodu. Já si myslím, že už budeme muset vendole plánovat, že už budeme se rozšiřovat pomalu. Budeme muset, no. Hele, šup, vejde se to sem úplně krásně. Jo, budeš tady mít i svoji zahrádku. O, tak super. Dobrý, on už to teda začal teďkom tady takhle stavět. Jenom jsem chtěl říct, že minule, jak jsme tam našli ty kameny, to jsem chtěl říct, že jak jsme našli kameny tam v tom mining hillu, tak mě napadlo, tam zajít buď teďko s tím Diamond Pickaxem, zkusit to, když máme čas. A třeba zkusíme něco s tím tam zničit, já tak jsem to tam právě nebyl. Já zatím kácím stromy. Dobře. A že bychom buď, když to teda nepůjde, tak bychom byli asi nucený podle mě koupit právě ten mining drill, tady u toho cápka, co mám tady přede mnou, tady jak nám prodával ty těžební nástroje. No. A museli bychom to zkusit s tím, anebo by se teoreticky měli počkat ještě až na toho blacksmitha, třeba tam on bude zase nabízet nějaký jiný věci. Třeba jo, hele, uvidíme. Ale jinak jako mě nic momentálně teda jako nenapadá, čím bychom jako byli schopni tam zničit právě ty věci. Takže já tam teďko zalezu, hezky do té děury. Dobře. Uvidíme, mě fakt zajímá ta věc, co nám z toho spadne. Schválně, šup, vlez dovnitř, OK, jsem tady. Jo, by David, oh, aha, počkej. Co je? Pojď se kouknout, Maky. Nebo to se vlastně říká ty, že tady jsi měla nějaký ten copper note. No. Wow. Ale skopat to nemůžu furt. Tak tím pádem bude něco special na to. Ty, tak čím? No, já to mě tady zase vyrostly samý cripple stromy. A kdo to má sekat? To vůbec nevím. Hele, a diamond tím krumpáčem to nejde. To je tak fakt jako paráda. Tak máte, musíš si počkat. Máte diamantový krumpáč a prostě nejde to. Jako, když tak napište do komentářů, pokud víte, čím bysme to mohli ničit. Asi si dolehnout. Ale musíme to asi nejspíš přijít sami. Tak se vyspím, Maky. Já doufám, že mi vyrostou nějaký tamhle věci, že bych to mohl hezky hned, Maky, sebrat. Bopováš se. Já si počkám tady u toho hezky. Ne, já tam tu postel vrátím. Ne, nic takovýho. Nebo se budem stříkat. Ne, potvora! Yes! Bašku! A dobrý, je to tady fakt strašně moc, Maky, takže fakt to čeká na tebe. Paráda. Víš, co je nejlepší? Mrkev je nejvýdělečnější. Maky se mi přestala bavit. Čupka. A mně se to seklo. Ne! Dobrý. Je, vypluci tady, proč to mě flákáš? Tam nebyla já. A kdo to teda byl? No to nevím, asi se ti to zdálo. Jo, ono se mi to zdálo. A ti jinak budu věřit. No to bys jako měl. Ne. Počkej, tady to se mi buglo. OK, hele, tak já to, tak to, tak jak to jde prodat, ne? Jako co bych s tím měla dělat, koukat se na to?
No, ne, já zírám, jak to hned než prostě máš co nejvíc peněz. Co, to děláš ty, ne já. Ne, ne. Ale jo, jo. Hele, možná bychom se mohli zkusit i vyspat znova a třeba budeme mít na ten mining, na tu věc. Bychom to rovnou mohli vyzkoušet. Nejdřív to zalej, postarej se o krávy, o slepice. A pak? Pak si můžeš jít lehnout. A pak? Můžeš si lehnout. Je, yeah, mám furt ležet. No, co jiného bys si chtěl dělat? Boha. Ne, zombík, bože, už zase. To je hrozný. Já ale jsem možná ten blacksmith bude možná do té doby postavený. Pojď sem, slepice. Ti utekla zase? Ne. Jak se dává dolů? Pravím. Jo. Jo. Je, hele, ty tak hezký, koukej na mě. Oni na mě nemůžou. Se máš? Jediná dobrá věc, to, že na tebe nemůžou tady takhle. Mhm. Tak, já to tady zalím. Ty, to je potvora, už je zase venku. Jak se to stalo? No ona vždycky, jak já jdu pryč, tak ona... Má zdrhne. Jo, ona jde se mnou. Ty co? Ona jde se mnou. Takže máš kamarádku. Ano. Maki má novou kamarádku, lidi, ano. Vidíte to. Jdu porojit kravky. A jak jí nazveš, tu slípku, když je tvoje kamarádka? Václav číslo 3. Hej. Václav junior. Co? Počkej, Maki, kde máme krávy? Tady. Já je nevidím. Tak smula. What the fuck? Já už je podojila. Dobře. Hele, už je to postavený? A oh, super, pak. Jo. Oh, hustý. I když on tady možná ještě... No, i když... Pravým tlačítkem. Je tady ten cápek, OK. Od pátku do středy. Oh, samá kůže. Ber to. Iron. Ne, nechám mu to tady zatím. Ironový meč si vezmu, díky. Dobrý. No, jak to domů tady vrátíme? Tady zatím nic. Jo, je tady i ta kovárna. On má od 10. A je, jo, čtvrtě na 10. Má tam i lávu, můžu mu ji taky ukrást. Já jsem myslela, že lávu už máš. Jo, tu máme, ale tak co? Prostě ukrást mu to můžem, ne? Chudák bovce. Hele, už zase to... Si, zase máš to hrabátko u sebe. Hele, už je to otevřeno. No, počkej. Můžeme u něj koupit hrabátko, to je první dobrá věc. No. Můžeme koupit milker a můžeme koupit konečně na ní nůžky. Ano! Jo, super. A můžeme mít i novou konívku, koukám. Jo. Aha, nějakou lepší sekerku. Super. A kladivo. K jsem čemu teda... je sakra kladivo? Jo, hele, tady je všechno i na to, jakože na to. Wow. A ingoty? Vidíš to? A k čemu tady jsou ty nůžky? To je na tu ovci. A vždyť já už je mám. Už jsi udělala svoje? No. Aha. Tak nevadí. Čekaj, jde to? Jinak Maki koukám. Jo! Jde to? Jo, já jí ostrím. Ukaž, jak vypadá. Náta je! Ale ježiši, stále chudák. Okolo ní lítají ty kolečka. Možná, že jsme se o ní právě teďko nestarali moc. No já už nem... Jo, ta hrabátko musíš koupit, to už nemáme. Jo, tak já koupím. Tak já koupím víc. Tak mám to prodat, to small wool. Jo, prodej to. Small wool. Jsem docela dozvědavý, kolik za to dostaneš, no, abych se přiznal. Je. Hele, koupím dvě hrabátka. A dvě, že já koupil, ale nůžky, ježíš debil. Jsi bocas. Ty koupím... určitě spotřebujem, no, za celou sérii. Koupil jsem dvě hrabátka aspoň. Ale super. No, potřebuji to, kde je tak, paráda. Tak já to tam hodím teda do té čestky. No, ztratil jsem docela dostečko peněz. Tak jí pohrabej. Peněz. Dobře, pohrabej. Tady to máme. Pohrabu s tebou. A. Ale nic. Víš? Ne. Ale vrtí ocáskem. Ne, to byl pes. Ježišmarja. No co? Dobře, no. Když se splete. Tak, nůžky jsem tam hodil. Tak, to bychom také měli. No, a dost mě zaujaly teda tam ty ingoty. Že je zajímavý, že tam jako jsou... tady vyhodil za bordel. No, já jsem neměl místo. Já, a víš to, že vedle máš hned lávu, tak třeba to tam jako vyhodit. Pšššš. A ty jsi líný, prase, to je hrozný. Jo. K čemu jsou tady ty ingoty? Silver ingot, to jsem neviděl. Lead. Copper ingot, aluminium ingot, uranium a nickel. Wow. No. To vypadá jako zajímavé. Ještě tin, bronz,
Kvarc? Hej, v tom se vůbec nevyznám. To na féra ti řeknu, že se v tom nevyznám. Ale na co je hemr? Nevím. Já jsem se ho koupil a jdu tě s ním fláknout. Nejde to, co jde. Pacem! Mě spíš zajímá... Ne! Nechtě, počkej, Marky. Jdem no. To schválně zkusit na to tady do tohohle. Jako tím hemrem, jo? No. Tak to je jediná věc, co mi tak jako napadlo. Ti nepůjde, si myslím. Já si to taky myslím, že to nepůjde, ale jdem to radši zkusit. Ale jde to radši zkusit. Jde to. To fakt. Jo! Jako vážně. Aha. Co? Wow. Co to je? Junk ore. Junk ore. Wow, a počkej, co se tady z toho do copper nodu? Co z toho bude? Copper ore normálně, aha. Takže říkáš, že si to mám taky koupit, jo? Nebo? Jo. Ne, budeš mít jenom ty. Cože? Nebudu utrácet. Cože? Tak půjdeš se mnou? Aspoň to tady prozkoumáme? Já už jsem tam byla až dole, máš to osvícený až dolů. Až úplně dolů? Ne, skoro. Na to nejde? Skoro až dolů. Tak nechceš jít se mnou až úplně dolů? Protože prej by se tady měli spawnovat i nějaký monstra, takže se bojím. Tak to tě tam ráda nechám. Hej, co to je tohleto? Boha, já nevím, k čemu bude tady ten roh, to teda jako podle mě asi k ničemu jakoby není. Jako vůbec nevím. Jo, tak to nevím. Jo a prej ten cápek ten v tom blacksmithu, no. Tak prej nám může i vylepšovat nějaký různý věci. Za právě nějaký tyhle ty věci, co tady nakopem. Mhm. Takže to bychom tady vždycky mohli potom vyzkoušet rovnou. Protože tady já máme takové osvětlení, takže si myslím, že tady se asi teda tím pádem asi nic vzpomínat nebude, hej? Wow. Jo, a hele, máme 17 dní, mám něco koupit. Jako za rostliny, myslím. Jak chceš? Jinak osvětlení to tady maky není. No já jsem dolů až nešla. Jsi hluchej? Já vím, že jsi to říkala. No, říkala, představ si to. Tak já půjdu schválně ještě níž. Třeba tady bude fakt nějaká příšera. Co to je? Co to je? Co? Dark chick. Já tady mám nějakou tmavou slepici! A mám jít to tebou nebo ne? Běhá za mnou, teď jsem jí zabil. Okej. Okay. Nějaká tmavá slepice a běžela za mnou, prostě chtěla mě zabít. Chtěla tě zabít, tak jo. Co si tím jistý? Jo, chtěla. Nechtěla tě třeba jenom poškrábat? No tak když do mě flákla a ubrala mi jedno hápko. Další je tady. A mám jít teda za tebou, zvládneš to? Jo, to v pohodě. A oni se... Aha, oni chytají víc. Maki, chceš mi portnout? Už běžím. Ale hemr nemám. Ne, tak nemusíš běžet. Začím je portnout. Nebo já se portnu za tebou jednoduše. Já jsem ve uvnitř. No, já umřu. Ježíš Maria, Vašku, pojď sem. Asi umřu, ale pojď sem. Co je? Vidíš ho, jak je malinký. No vidím. A žádná reakce, tyho, co to já je? Já jsem čekal nějakou super věc a... Je, malý ten skeleton. Co? No, boha můj. A ty fakt nemáš žádný srdíčko všechny. No, lidi, chtěl bych vám říct jenom jednu věc, že teda momentálně se ještě půjdeme kouknout tady k tomu cápku, k tomu Julifovi, jestli náhodou nebude nabízet nový věci, teďko od 9. Paráda, tak, jestli ne... Nabízí. Goddess Pond. Což by mělo být podle mě jezírko pro tu bohyni. Cože? No. Jako my budeme dělat jezírko pro nějakou bohyni? Bohyni farmaření. A proč jako nebude třeba pro mě? A proč ne pro mě? Protože ty smrdíš. Cože? Bože můj. Ok, takže to bychom možná mohli dělat příště, lidi. To bychom mohli. A jinak bychom byli moc rád lidi... Rádi, co jsi přeřek. No já si myslím. Bychom moc rádi, kdybyste nám napsali, co byste třeba chtěli, aby jsme dělali v příštích dílech. Nějaký třeba nápady, co bychom třeba mohli dělat a podobně. Byli bychom moc rádi, kdybyste nám něco napsali. Takže určitě doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud už hoďte like, tady já, Maki a Slepičky se na vás těšíme někdy příště. Tak jo, čus! Čus!